Veřejné osvětlení v Polné má dlouhou a zajímavou historii. Když se 3. dubna 1858 poprvé rozsvítily petrolejové pouliční lampy, znamenalo to zásadní krok vpřed v oblasti bezpečnosti a komfortu pro obyvatele města. Dnes v éře technologických inovací se Polná opět připravuje na revoluci ve svém osvětlení. V současné době probíhá v jedné lokalitě města, to je Alej Svobody, vlastně kompletní výměna veřejného osvětlení. Je to na základě vyvolané investice EGD. To je akce, která město stojí kolem 5 milionů korun. A my v podstatě jsme v loňském roce vyměnili velkou trasu při akci Varhánkova ulice až Vězde na Brzkov. Ale to nejdůležitější bych řekl, že v současné době se bude podávat žádost na ministerstvo průmyslu, kde bychom měli žádat o výměnu kolem 500 světel ve městě Polná, aby se ušetřilo a byly prostě světla, která se dají určitým způsobem stmavovat, prostě udělat tak, aby nás rozpočet města byl v této oblasti daleko nižší, než je v současné době. Město Polná je důkazem toho, že historie a moderna mohou jít ruku v ruce. Výměnou části svítidel lamp a zaváděním úsporných opatření nejenže přispívá k ochraně životního prostředí, ale zároveň vytváří lepší podmínky pro své obyvatele. Tak samozřejmě se snažíme, kde to jde. Ono samozřejmě nejde jen tak jednoduše říci, tady nebudeme svítit, tady nebudeme toto realizovat, protože jsou to všechno objekty, které patří městu a tam se svítit prostě musí. Spíše hledáme dodavatele energií, abychom měli uzavřené smlouvy lukrativně a přibíráme do toho všechny naše příspěvkové organizace a kulturu a sportovní zařízení, aby jsme vyjednali lacnější cenu a tu jsme vlastně měli až do konce roku 2022. A teď v současné době se na radě města na jaře byla zase schválena velmi výhodná možnost řešení energie. A to bych řekl, že je nejdůležitější cesta mít smlouvy uzavřené na nižší sazbu za energie. Úsporná opatření ve veřejném osvětlení nejsou pouze módním trendem, ale nezbytností v dnešní době rychlých změn. Tím, že město neustále hledá nové způsoby, jak svá svítidla optimalizovat, poskytuje občanům nejen kvalitní infrastrukturu, ale také ukazuje svůj zájem o budoucnost.